Dobrý večer. Plán hnutí ANO vládnout po volbách s ODS dostává vážné trhliny. Vedení ODS totiž opakovaně jakoukoliv spolupráci s hnutím ANO vyloučilo. Podrobnosti pro vás připravujeme a už za 3 minuty v televizních novinách vám řekneme víc. Tak se dívejte, těšíme se na vás. Naproslo také mnoha skandály, kde například uštědřil nebo i dostal pár facek. Neúspěšní odcházejí a úspěšní se stěhují dovnitř. Změna kanceláří se týká i asistentů a úředníků, dohromady téměř 1000 lidí. Policisté teď vyšetřují, proč řidič přehlédl signalizaci, hrozí mu stíhání za obecné ohrožení. Proto vznikají na místo hospod například soukromé kluby. Ani tam ale podle ministerstva zdravotnictví nesmíte mít cigaretu zapálenou. Andrej Babiš už není trestně stíhaný. Dnes totiž byly oficiálně vyhlášeny výsledky voleb do poslanecké sněmovny. Předseda ANO a jeho místopředseda Jaroslav Faltýnek tak znovu získali imunitu. To se týká i dalších 2 nových poslanců, Martina Půty ze STAN a Bohuslava Svobody z ODS. Policie bude muset znovu požádat o jejich vydání, aby mohlo pokračovat trestní stíhání. O vydání bude už rozhodovat sněmovna v novém složení. Lobista Marek Dalík by měl nastoupit do vězení nejpozději 6. listopadu. Ten den by se měl v pražské ruzyňské věznici přihlásit do 4 hodin odpoledne. Martina Formanová, spisovatelka a také manželka Oscarového režiséra Miloše Formana, létá do Čech z Ameriky, kde rodina žije hlavně za prací. Tentokrát ale i pro dárky. Začátkem roku totiž její muž oslavil 85. narozeniny, ale kvůli špatnému zdraví si je sám nemohl převzít. S Martinou Formanovou kolegové natočili exkluzivní rozhovor. Záhadné zločiny řeší úřady v Indii spravovaném Kašmíru. Neznámí pachatelé tam po setmění odřezávají ženám vlasy. V oblasti kvůli případům panují nepokoje a strach. Muži vycházejí v noci do ulic a snaží se dalším zločinům zabránit. Televize Nova se dnes vydala do pražské zoologické zahrady za nejmladším členem gorilí skupiny a tamní superhvězdou. Za samečkem a žabu. Zajímalo nás, jak se mu daří. Ráno se v Lounech na severu Čech srazil kamion s osobním autem, ve kterém cestoval otec se svým 17-letým synem. Mladík nehodu nepřežil. Nepříznivá finanční situace není pro zaměstnance nic nového. Lidé se bojí, co bude dál. Kvůli nevyplaceným mzdám totiž řada z nich není schopna splácet své další závazky, například hypotéky.